To jo, tím jsem se velmi zabavil. A ty seš rybář? Já jsem, jo. No, dlouholetý rybář, od malinka, tatínek mě k tomu vedl a udělal dobře, protože teď v téhletý době, kdy nebylo nic jiného možného, tak jsem chodil na rybě a dařilo se ku podivu, jo, to bylo krásné. No, tam bylo, no tak oni tam jsou chlapi teďko, ne? Nebo rybáři a rybářky. Kde? No u řeky, ne? No já si myslím, teďko ne, ale v době, kdy no se dá chytat. Teď jsou. Jo. No je, teď chodí spousta chlapů na rybu. Na dírky třeba, víš, co je to na dírky? Led, zamrzlý, vysekáš tohle udělat. Díru, aha. Tam spustíš udičku a taháš to ven. No. A není tam narváno na březích? To nevím, já tam teď nechodím. Ne, tak to je pravda, to takhle objevujeme, my jsme nedávno taky. Hele, a věnuješ se, ty jsi přece dělal v České televizi několik takových sérií, který jsi vlastně inicioval sám, že jo? No, to bylo to 3 plus 1. 3 plus 1. Na kus řeči. No. A trumfy, ano. No. No, tak vždycky přijdeš s nápadem. No, tak budeš teďko dělat něco? Ne. Proč? No, protože stačilo. Stačilo. Ona to je dost těžká práce. Je, ale tak, mě tak na druhou stranu oni by mohli přijít s nějakým nápadem sami, ne? Mohli, ale nepřijdou. Nepřijdou? No. To je dost divný, člověče. Na to musí být, no dobře, no. Ne, to je divný, já na to vzpomínám rád, jako 3 plus 1 to bylo hezký, jako 6 let těžký práce. V podstatě jsem se dost nadřel i na psaní scénářů, protože někdy nebyly dobrý a mnohý z nich se taky nepovedli, to přiznávám s odstupem času, ale bylo to celkem 21 dílů, jako, což bylo docela... A lidi na to koukali. Koukali, no. Koukali. No ne, ale tak to je zajímavé. Tak podívej, v Británii by určitě udělali něco, aby tebou překvapili. Tím jsem si úplně jistý. Že by si lidi říkali, to bude Donutil hlavní roli, Donutil takový buď tohle nebo tohle. A přišlo by něco úplně jiného. K narozeninám by ti to určitě nachystali. Oni to chystají teďka tak, vlastně jsem pochopil, že vlastně je dobrý do něčeho, co, jak říkáš, nebude očekávaný. Jo? To znamená třeba u toho Olma hraju roli, kde to vlastně nikdo jako nečeká. No to ale dobře. Michal dočekal Smrt obchodního cestujícího. Nádherná role, Vili Lomen. Jo? A už píšou kritiky. Donutil, jak jsme ho ještě neviděli. Jo? Takhle bychom si to představovali teď. Jo? Ale zase stejně se tam objeví takový ty kritici, kteří napíšou, ale přece jenom tam prosadil něco ze svého estrádního umění. Jo? Jako, jak to tam lze prosadit, nevím. Ale to je proto. On už si to neodpustí. No? Já vím, ale to je ta nedovzdělaná vrstva, která furt se tváří, že estráda je prohloupý, zatímco oni jsou chytří. A těžký je vůbec jako rozesmát diváka jako takový. No vůbec rozesmát. Vůbec, jako, no. To já vždycky říkám, tak oni kritizují kde jakou komedii nebo věc, která je k pobavení, jak je to jednoduchý, triviální. A pak vidíš těch desítky pokusů, které neuspěly, o těch nikdo nic celkem neříká, protože se o nich ani neví. Ale rozesmát, já vždycky říkám, tak když budeme hrát 3 hodiny Shakespeara, bude ticho, tak si řekneme, lidi byli jak na nitích. Byli napjatý, jak to dopadlo. Ale u komedie, když je ticho? No tak to je konec. Tak víš hned, že se to nepovedlo. Už pak můžeš dělat, co chceš. A můžeš dělat, co chceš. Jo, no, to. No, tak já bych ale čekal, že by ti nachystali třeba ta Česká televize, nebo tohle to je pan režisér, tak to on si přišel se svou iniciativou sám, ne, filmovou. Ne, tak to byl ten nápad tenkrát s těma povídkama, mě bylo líto, že v televizi se vůbec nevyskytují takový ty mini mikropovídky, no, vlastně dřív toho byla, to byla klasika, vzpomeň, ano. Si na Bohouše a dál, že jo, a tak jsem vlastně přinesl tenhle ten nápad a jim se to zpočátku tak jakoby ani moc nelíbilo a říkali, zkusme to a když viděli tu odezvu, no tak už potom to prostě rozpohybu. Ale čekal bych, že něco nachystají takového v tom ohledu slavnostního, že to bude překvapivý, ale přitom to tobě bude vyhovovat. Nachystali dokument. No dokument, já vím, no to vezmou všechno, co mají, k tomu ještě něco, pak pár lidí řekne, že jsi výborný a tím to končí. Kéž by to řekli. No, no to řeknou. To o tom i když není... to pár zní odstrašujícím způsobem. No pravda, ne, tak no. Když to neřeknu, jako tam nedají do toho dokumentu, ale proč by to neřekl na druhou stranu? Jako o tom není žádná pochybnost. Já jsem to neviděl. Oni se mě všichni ptají, co na to říkám na ten dokument, já jsem to neviděl. Já... A ty se ani budeš dívat až televizi? Až televizi, proč mi to zakázal režisér. Ale to je správný. George Agatonikiadis. Volal mi Satén a řekl, nedívat se až při premiéře. A budete se dívat s paní? S celou rodinou se budeme. Se synem? No, jo. A to schytám zase, jo, to já vím. To no je tak, syn hraje taky. To doma, ta kritika, to syn je... Syn hraje taky, takže to už je kolega, že jo? Syn tím dokumentem dokonce provází.
Jo, to si on vybral, George, že on bude průvodce vlastně, takže mi tam dává různý píchlavý otázky jako ty, prostě a vede ten dokument on. Vlastně. No tak, ale na to se bez vína nebudeš moc dívat vůbec. On mi řekl, nedívej se, je to hezký, já mu věřím, protože se známe od mládí, no. Jo. No to budeš muset, tak ono stejně nemůžeš nic dělat, že jo? No s tím už nic nenaděláš, teď už jenom budu sedět u bedny a budu pozorovat a budu se potit a budu říkat, tak tohle to je. Ale já myslím, že to bude jako udělané. Nevím, já nevím ani koho oslovil, kdo tam je jako, koho zpovídal, co kdo říkal, nevím, no. Řek mě, je to hezký, no to ještě mi to řekl řecky, no tak jako co s tím. Jo. Já měl takovou divačku, mladou dívku, člověče, a to bylo jedno, jestli v Košicích, Budějovicích, kdekoliv, ona tam byla. Vždycky tam byla. No. A aby o tom dala vědět, tak vždycky udělala jeden takový, takhle víš, jako... Mávla. Ne, no, kdyby mávla, ale to bylo jenom takový, jako, jo. A já jsem věděl, že tam je. To byla jedna taková, co jsem měl, a pak jsme měli ještě diváka v Pardubicích a ten byl úžasný v tom, že jsme hned věděli, že tam je. Pak když jsme přijeli, tak on... A říkám, je tady, tak jsme mu začali říkat Kropenka. A on se ti takhle strašně krásně smál a vždycky nám udělal představení, de facto jsme se už vůbec nemuseli snažit. A jednou jsem tam přijel a on zase takhle, jak ta paní si odsedla, tak tady byla přisednutá a zase udělal... A vedle ta baba udělala... A on udělal... A dojel a už se nesmál a pak už jsem ho nikdy neviděl a pak uplynulo ale 5 let... No. A hrál jsem ve Vidni pro kraje a je najednou, říkám, tady je někde Kropenka. On říká, ano, já jsem se rozvedla, už se zase můžu smát. A on se jmenoval Kropenka? Ne, my jsme mu tak začali říkat. Jo, vy jste mu tak říkali. Podle toho smíchu. Kropenka, no. No, ale tak tohle je úžasný mít svýho diváka. Samozřejmě já jsem vděčný, že Odvarka je normální relativně. A jenom tak intimně, platíš si ho nějak, nebo, jako, nebo chodí zadarmo, nebo jako je tak... Člověče, to je jediný, co nevím. Nevíš. Protože no, hele, s ním že... jedná produkce. No, no tak počkej, a produkce je Bírman, tak to jenom neplatí. Neplatí, no. Produkce je Bírman, čili to je zdarma pro všechny. To je zdarma. No. Já to vím. Ty už jsi s ním taky dělal. Vodkrát. Na Bírmana si musíš našetřit. To je charita, to je charita. To si musíš našetřit. No. To jo. A teďko jsou dvě volby, že jo? Nejdřív na záchod a pak do kuchyně nebo v obráceně. A nebo už si na záchodě byl v průběhu noci, takhle. Což je normální, jo? To jsem chtěl přeskočit. Jak říká Barťák, já chodím se zavřenýma očima, abych potom, až se vrátím zpátky, se tam mohl zase zanořit. Já vím, to znám a někdy se to dělá, nepovede, ale... Dělá moudře, jo? Tak je to, no, je to tak. Ale tak vlastně to začíná velkou oslavou ten den, to je pravda. Jsem schopnej, vstanu, probudil jsem se. No a to je proto, já nepoužívám ten elektronický pač. Ještě, aby to na mě vyskakovalo. Tak to ne. Já se podívám do toho diáře, udělám škrt, no bohužel, no tak zase dneska. Teď jsem měl být zrovna v ABC a hrát tam smrtopodního cestujícího. No a vidíš, že všechno je tak má být, no nebyl já tady. Zas, no. Mě to vyskočí a mě, já si tam dávám ještě svý poznámky, takže tam je najednou, pozor, dneska princezna dvakrát. A jenom říkám, to víš, že jo. To je věrné a ta paní vedle se distancuje, ta nechce vedle něho sedět. No tak to odejď, protože Odvarka první, co člověka napadne, že ho vidí, že má koronáče možná, ale on má jenom takový výraz, on je testovaný. A tu paní už to určitě napadlo. Teda. Paní je dneska první den zdravá, tak se zastavila. No. Jsi odsedla. Ne, tak to se má dodržovat. Mají sedět rodiny, ale abych někde odvíral kyčle pro lidi jako prasák nějaký. To... Ne, to je tak něco intimního a třeba jenom škvírku si přivodu. Kou kyčelničku a pak, to ale jako někam, abych přišel, někdo mi řekl, odevři kyčle, to v žádném případě. Hele, a věnuješ se, ty jsi přece dělal v České televizi několik takových sérií, který jsi vlastně inicioval sám, že jo? No, to bylo to 3+1. 3+1. Na kus řeči. No. A trumfy, ano. No. No, tak vždycky přijdeš no, nápadem. No, tak budeš teďko dělat něco? Ne. Proč? No, protože stačilo. Stačilo. Ona to je dost těžká práce. Je, je. Je, ale tak, mě na, no, tak na druhou stranu oni by mohli přijít s nějakým nápadem sami, ne? Mohli, ale nepřijdou. Nepřijdou? No.
To je dost divný, člověče. Na to musí být, no, dobře, no. Já na to vzpomínám rád, jako ten 3+1 to bylo hezký, jako 6 let těžký práce. V podstatě jsem se dost nadřil i na psaní scénářů, protože někdy nebyly dobrý a mnohý z nich se taky nepovedli, to přiznávám s odstupem času, ale bylo to celkem 21 dílů, jako, což bylo docela... A lidi na to koukali. Koukali, no. Koukali. No ne, ale tak to je zajímavé. Tak podívej, v Británii by určitě udělali něco, aby tebou překvapili. Tím jsem si úplně jistý. Že by si lidi říkali, to bude Donutil hlavní roli, Donutil takový buď tohle nebo tohle. A přišlo by něco úplně jiného. K narození nám by ti to určitě nachystali. Oni to chystají teďka tak, vlastně jsem pochopil, že vlastně je dobrý do něčeho, co, jak říkáš, nebude očekávaný. Jo? To znamená třeba u toho Olma hraju roli, kde to vlastně nikdo jako nečeká. No to ale dobře. No. Michal Dočekal, Smrtopchodního cestujícího, nádherná role, Vili Lomen, jo, a už píšou kritiky, Donutil, jak jsme ho ještě neviděli, jo, takhle bychom si to představovali teď, jo, ale zase stejně se tam objeví takový ty kritici, kteří napíšou, ale přece jenom tam prosadil něco ze svého estrádního umění, jo, jako, jak to tam lze prosadit, nevím, já vím, ale to je proto. On už si to neodpustí, no. Já vím, ale to je ta nedovzdělaná vrstva, která furt se tváří, že estráda je prohloupí, zatímco oni jsou chytří. A těžký je vůbec jako rozesmát diváka jako takový. No vůbec rozesmát. Vůbec, jako, no. To já vždycky říkám, tak oni kritizují kdejakou komedii nebo věc, která je k pobavení, jak je to jednoduchý, triviální. A pak vidíš těch desítky pokusů, které neuspěly, o těch nikdo nic celkem neříká, protože se o nich ani neví. Ale rozesmát, já vždycky říkám, tak když budeme hrát 3 hodiny Shakespearea, bude ticho, tak si řekneme, lidi byli jak na nitích. Byli napjatý, jak to dopadlo. Ale u komedie, když je ticho... No tak to je konec. Tak víš hned, že se to nepovedlo. Už pak můžeš dělat, co chceš. A můžeš dělat, co chceš. Je hotovo. No, tak já bych ale čekal, že by ti nachystali třeba ta Česká televize, nebo tohle to je pan režisér, tak to on si přišel se svou iniciativou sám, ne, filmovou. Ne, tak to byl ten nápad tenkrát s těma povídkama, mě bylo líto, že v televizi se vůbec nevyskytují takový ty mini mikropovídky, no, vlastně dřív toho byla, to byla klasika, vzpomeň, ano. Si na Bohouše a dál, že jo, a tak jsem vlastně přinesl tenhle ten nápad a jim se to zpočátku tak jakoby ani moc nelíbilo a říkali, zkusme to, a když viděli tu odezvu, no tak už potom to prostě rozpohybilo. Ale čekal bych, že něco nachystají takového v tom ohledu slavnostního, že to bude překvapivý, ale přitom to tobě bude vyhovovat. Nachystali dokument. No dokument, já vím, no to vezmou všechno, co mají, k tomu ještě něco, pak pár lidí řekne, že jsi výborný a tím to končí. Kéž by to řekli, no. No to řeknou. To i když není... to pár zní odstrašujícím způsobem. No pravda, ne, tak no. Když to neřeknu, jako tam nedají do toho dokumentu, ale proč by to neřekl na druhou stranu? Jako o tom není žádná pochybnost. Já jsem to neviděl. Oni se mě všichni ptají, co na to říkám na ten dokument, já jsem to neviděl. Já... A ty se na něj budeš dívat až v televizi? Až v televizi, proč mi to zakázal režisér. A to je správný. George Agatonikiadis. Volal mi satén a řekl, nedívat se až při premiéře. A budete se dívat s paní? S celou rodinou se i se synem? No, jo. A to schytám zase, jo, to já vím. To no je tak, syn doma, hraje znáš taky, to doma, ta kritika, to syn je... Syn hraje taky, takže to už je kolega, že jo? Syn tím dokumentem dokonce provází. Jo, to si on vybral, George, že on bude průvodce vlastně, takže mi tam dává různý píchlavý otázky jako ty, prostě a vede ten dokument on. Vlastně. No tak, ale na to se bez vína nebudeš moc dívat vůbec. No, no. On mi řekl, nedívej se, je to hezký, já mu věřím, pač se známe od mládí, no. Jo. No to budeš muset, tak ono stejně nemůžeš nic dělat, že jo? No s tím už nic nenaděláš, teď už jenom budu sedět u bedny a budu pozorovat a budu se potit a budu říkat, tak tohle to je. Ale já myslím, že to bude jako udělat. Nevím, já nevím ani koho oslovil, kdo tam je jako, koho zpovídal, co kdo říkal, nevím, no. Řekl mě, je to hezký, no to ještě mi to řekl řecky, no tak jako co s tím. Jo. Ne, kežby, to je hotový. Jo, to je hotový, dobře, no. Tak jo. To vám předpovídám teď. Jo, takhle. Ne tuto věc. Ono to třeba bude i těžký, pak bude takový období bilancování, jsme to probírali tam s Mírkem, pak se bilancování, měla jsem odcházet. Ne, ale uvidíte, že to bude ku prospěchu. Chytnete nový oheň. Já už jsem ho chytla teď, jo. Jak mám volno, no. No vy si teď konečně dáte volno. No a vy budete dělat rozhovory v DVTV, ano. Že jo? No a prosím vás, tak dělejte nějaký lidský rozhovory.
A tyhle, ty, co tam dělají, teď jsou jaký? Ne, nevím, tak oni jsou trošku takový, tak taky dělají lidský, ale ne ty politický, moc takový ty normální. To víte? Se nedá ale vyhnout podle mě politice. No vyhnout ne, ale tak je to tady, no ale tak když to budete dělat v tom vašem stylu, tak to bude dobrý. Jinak tady jsou všichni trošku soudci, anebo zanícenci, aktivisti, takže vám nevadí, že dnešťovka neteče a takový tyhle ty. Takže já si říkám, ty jsi troska, ale tebe to oddělalo. Ta profese, jdi domů. No, protože ten by měl být trošku, jak si, abyste tak právě vždycky působila. Že on bylo vidět, že ten politik vám možná i leze na nervy, nebo ta věc, abyste byla taková. On je to taky tím, že vy jste dělala ekonomickou školu, ne? Já mám vystudovanou vysokou školu ekonomickou. Čili vy jste taková racionální. Já vlastně nevím, jestli jsem racionální. No tak, když jste dělala ekonomickou školu, tak... No to jsem šla vylučovací metodou. Si pleteš. Ne, já vám to řeknu, on na mě dělá to. Ekonomická, ne? Ne. Ne, ale pro mě, když mě jednou oslovil, prosím tě, vysvětli divákům, co je to pitevna, ať nevypadá to, že chodila Daniela do pitevny na jídlo. Tak to vysvětlí Daniela, to je taková restaurace v České televizi. Říkala se tomu pitevna. No, protože to vypadá jako pitevna, je to jo, celý. Tak to mě 16 let tajili, to já jsem nevěděla proč, já jsem se nikdy neptala. Proč. Byla jste někdy v pitevně? Ano. No? No, tam to vypadá jako v České televizi, ta restaurace. No, ale to všechny... Akorát tam nevařej, no. Já myslím, jestli jsem byla v té restauraci pitevně, jako v České televizi. V pitevně jako takový jsem ještě nebyla. Nebyla, no. Ne. Tak tam budete mít pocit, že jste zpátky v České, až tam přijde. No. Ale že jste to vy, jenom jednu věc, nelezte tam do lednice a takovýhle věci, jo, tam ne. Ale tak proto se tomu říká, že tak vypadá, ten design je takový, tak je to s nadsázkou, no. No, no, no. Ale má jsou všechny jídelny, tam vypadá jak pitevna. No ne, tak Mirek, myslím, aby se lidi nelekli, že v České televizi se někde pitvá nebo něco takového. Ne, ale ne, že byste měla dělat takový decentní rozhovory taky nejenom s politikama, s kdekým, že? Já si myslím, že to bude takový nějaký všeho chuť, no. No. Že určitě ty politické rozhovory mě taky neminou, ale zároveň... No. Zároveň... A těšíte se na to? Těším. Jo. Těším. No a když, tak proto jsem se ptal na tu ekonomickou, protože řada těch... moderátorek nebo těch hlasatelek a tak dále přijdou z nějaký humanitní oblasti a ta ekonomika je taková racionální, tak jsem si říkal, že třeba sčítat, odčítat pro vás není problém, ne? Většinou ne, ale... Jako nemyslím lítat do velký násobilky, ale no, jenom dole. No, jako... tak jako, že 2+2 dám a v desítkách taky. V desítkách jo, taky, jo, stovky jo. Už pak problém s nulama, jo? U toho státního rozpočtu tam už musím chvíli přemýšlet. No, státní rozpočet je fakt miliardy. No, to je hnusný. No, ale tak to právě bylo pěkný, že bylo vidět, že i v tom máte takový jako docela přehled. Mně přijde, že jsem strašně moc věcí už si ekonomky zapomněla, že fakt. To nevadí. Nevadí. To nevadí, ale no. Stačí, že proto máte nějaký smysl. Tak asi jo. No, a druhá věc je taky, myslím si, že necháte si něčím inspirovat, tak když teď budete dělat ty rozhovory sama za sebe, to bude hezký, ne? Ale já si myslím, že... Že nebudou součástí zpravodajství. Jako. Nebudou, no. Ale já si myslím, že ten styl, který jsem si tam tak nějak našla, ten můj, tak ten už jako neodbourám. No to ne, tak základ nejde úplně. Základ nejde a dostanu se víc i k těm rozhovorům se zajímavýma lidma. No to určitě. Takže... No. A zpíváte si s mobilem teda písničku? S mobilem, já myslel, jestli ještě s nějakou kapelou někde nebo něco. Teď mě poprosili kluci z gramofonu. Ti hrajou... Z gramofonu? Mm. No, to jako se jmenuje, kapela se jmenuje Gramofon, ne, takhle. Že by si se mnou občas rádi zahráli a já bych, že bych si tam pár písniček zaspívala, tak s nima jsem vystupovala párkrát. Jo, to a jsou 60. léta. 60. léta, jo. No, Marta Kubišová většinou. A tak já mám rozsah asi 4 tóny, tak ono zase těch písniček tolik. To je jedno, to, tam právě jde o tu dovednost dostat to do nich. Jako. Jo. No tak vy byste chtěla mít rozsah a to tak všechno nejde. Já bych chtěla mít rozsah, otevřený kyčle a všechno. Otevřený kyčle. Vyhranou mis, hele. Možná proto tam mis úplně nedopadla, protože jste přišla se sevřenýma kyčlema. No ale pozor, tam jsem zpívala tu stejnou písničku, co jsme zpívali teďka s Davidem na té charitě. Jo. A to mi řekli, ať se vyprdnu na nějaké soutěžení v mise, ať zpívám radši místo toho. Opravdu? A to vám říkal nějaký sporoty, jo? Ne, to mi říkali, podle mě, maskérky. Dobře. Ježiš, proč s váma někam, tak ať je doma, ušetří všechno.
Mohla jsem nakoupit, že jo? Ne, ne, ale tak pozvedám ho na večeři a tam jako má trauma z prachu, tak ať je doma, si pustí kreslený filmy. No takže to vám není, taky tam končí všechna sranda u skrblíků. No. Oni nebejvají někdy tak vtipný, protože je furt tíží to, jestli náhodou nezaplatí někde, ale... No tak tohle to chápu, na takový ty modní dnešní atletický a fitness a tohle to, co tomu říkáte? My se fotí všichni, jak ženy, jako... tak muži. No jak jsou celý osvalený a atleti a dámy taky, nebo ženy. No tak já jsem svaly nikdy jako pořádný neměla, takže... Ne, ale že to je takový dobový úkaz, tak jestli vás to nějak zachytilo taky. Ne. Ne, vůbec. Ne. Mě taky ne. Já jsem... Si chcete, dejte si dort. A co diety? Ty jsem držela. Jste držela, jo? No. Proč? No, nevím, já jsem bydlela na intru, když jsem dělala gympl ve Znojmě a všechny holky na pokoji, kromě jedný teda, nějak začaly držet diety a když prostě no. se necháte strhnout všemi ostatníma, no, tak je najednou držíte, jenomže já jsem to vydržela asi rok, jako fakt takový to odpoledne už prakticky nejíst, jo. Jenomže pak vám to tak strašně chybí, že přijedete domů na víkend a vyjíte rodičům ledničku, že jo? Takže no to pak mě nepovídej, to já vím, co to, já úplně blouzním k večeru už to. No. Takže já jsem se ale pak přehoupla zase plus třeba 20 kilo jsem měla, no. Jo. Jste nabrala šťastně. Právě na té ekonomce jsem se... No ale teďko to, týkám. Že jo, teďko ta péče spočívá v tom fitness, jak si žít zdravě, to znamená cvičit, zdravou stravu, dělat běhám. Sporty, běháte. Běhám ráda. Jo. Běhám ráda. Máte aplikaci, která vám měří... Kolik jo. jste naběhala, jo? A díváte se večer na to? No teďka ne, protože teď jsem vás zaprosila, jo, on už je únor, tak. No. Zajímavý, tak že jste dělala ekonomku, ale měsíce vám zatím jako ulítávají. No, já si myslím, tak v lednu jsem možná teda taky byla běhat, ale podle mě jenom dvakrát. Teďka to mi to trošku lítá. Ale zítra jsem si říkala, že bych šla. No uvidíte, jak bude taky, že jo? Nemá cenu to uspěchat, no. A taky uvidíte, jak budete mít kyčle zavřenou, odevřenou, že jo. Není nic horšího pro nohy, než běhat se zavřenýma kyčlema. To je skáza. Ale ne, tak to jsou ty dobový znaky a všichni pak je tak dodržujou ovlivněný tím. No, ale tak mě zajímalo, jestli vás to... A ty sociální sítě a tohle, taky to jedete? Jo. Jo, umíte to? No. Protože třeba se vám to bude hodit i v té práci, že jo? Že tam budu dávat fotky s různýma hostama. Ne, to jsem nemyslel, já myslel, že tam budete zjišťovat informace o těch hostech. Jo, takhle. No to, na to je lepší Twitter potom. No, no Twitter je takový novinářský. No. No právě. A necpěte se mezi novináře, buďte no. si taková Daniela Písařovicová jako žena, dáma. Nechte noviny, no, no to končí, ten žurnalismus se hroutí, že jo, to je jako, držte si svoje. To je víc a lepší a hezčí. Jo. Tak jo. Hele, ale stejně, no, mě by teď zajímala ale ta Roura, člověče. Počkej, máš ten mikrofon? Tak já ti ho vezmu, jo. Dobře. Ona ti to dala pod to. Tak my ti to necháme, zítra by to někdo přivez od vás, jo. Tam to někam spadlo. Dobrý, no já tak uvidíme, když tak nám zavole, kde se to objeví, jo. Ale... Tak teď, já chtěl to, teď tak bych vám si... to donesu. Potom, a teďko, počkej, tak teďko tohle to smáš. Ne, chtěl bych tu Rouru ještě, mohl bys být tak hodnej, jo? Já bych chtěl vidět, protože každý má asi jiný styl, víš. Výbor. No to byla finta, dobrá. Takhle. Šišmarja. Ale výborný. A mě teď napadla jedna věc. Jaká?
To by ti mohlo zvednout kariéru hodně. Počkej, tadyhle to vyndám. Mě by zajímalo. Ježišmarja. To nejde odevřít. Já se začínám bát. No, mě by zajímalo. No, to nejde odevřít. Jo, ono to je zamčený. No, teď já to odmykal. Už to. No, tak schválně, jak to odevře. No, nesilou, nesilou. No, no, to by mělo, ale nefunguje to. Přitom já měl tak dobrý nápad. Na hovno. Oh, klíče a tohle. Nic, no tak já měl takový nápad, to necháme na příště. Říkal Jirka Sovák vždycky, to bylo jen tak pro zasmání. Pro zasmání. Ano.